Když vás pan Zbyněk Vorel pošle do Prčic, myslí tím pravděpodobně místo, kde bydlí a žije. Pokud za ním pojedete pracovně, pojedete do Prahy, tam má svoji kancelář. Pan Zbyněk se ženou vychovali 3, dnes už dospělé děti a užívají si vnoučat. Pokud by vám měl prozradit, jak tráví volný čas, tak na své chalupě a obrovské zahradě jako Ferda Mravenec práce všeho druhu. Na co se už ale opravdu těší? Až si najde dostatek času na renovaci brouků. Prosím, na renovaci Volkswagen brouků. Pokud byste ho chtěli pozvat na jeho oblíbenou hudbu, tak už to nebude rock, ale rozhodně country. No a je důležité potom, abyste doložili přesně vaše příjmy. Ty příjmy se zakládají na tom, že ten soudce potřebuje podívat, jak jste žili. Pan Zbyněk Vorel je specialistou na oddlužení osob podle insolvenčního zákona a konkurzy. Dané činnosti se věnuje od roku 2010. Máme příjmy doložit za rok 12, 13, 14 a v těch papírech jsem vám už teď uváděl i jakým způsobem se to dokládá. To nejlepší jsou samozřejmě mzdové listy nebo evidenční listy. Pokud se s ním chcete potkat, není nic lehčího, než mu jednoduše zavolat na jeho telefonní číslo.